se Joši Brinka, dneska tady Joši Brinko z Minecraftu a dneska se společně podíváme na další Skyblock, nebo Skyland náš, přesně tak. Nicméně lidi, jak si můžete všimnout, na začátek vám chci ukázat to, že jsem se tady krásně teda oplotil, plus minus, abych konečně jakože už nepadal, zároveň se sebereme tady to vajíčko, tak od nadější krásný slepičky. By the way, jinak už mám 6 vajíček, takže bychom si teoreticky někdy mohli udělat nějakou chicken farmu. Napište do komentářů, pokud byste ji chtěli, já si myslím, že příště bychom si ji mohli udělat. Ale, co ještě chci zmínit dneska, si lidi budeme dělat mob trapku. Konečně budeme dělat mob trapku z toho důvodu, že jak si, už se mi tady odemkli questy, za chvilku uvidíte, a máme tam dokonce questy právě na moby, že prostě musíme zabíjet moby, musíme sebrat různý věci a podobně, takže jo, dneska konečně budeme dělat mob trapku, doufám, že se na to těšíte. A nejdřív, ale ještě předtím se musíme podat na nějaký novinky, co se všechno událo na serveru, co je za různý všechny možné další věci a podobně updaty. Prostě a jelikož musím vám ukázat tady moji krásnou stromovou farmu. Což to ani jak je obří, prostě jak tady normálně mi rostou ty stromy, že to prostě už nemám kam skoro dávat. Což to je toho dřeva, kolik mám. Já jsem teda, abych se přiznal, měl jsem toho dřeva víc, ale bohužel teďko jako mám ho tady trošičku míň, protože jsem tady jakoby splňoval nějaký ty challenge, takže z toho prostě si to dřevo potom jako už ho nemám. Ale nevadí, nicméně, chci vám ukázat, teda když dáme lomenoce, takže v podstatě tady přibyly nový challenge, protože my jsme vždycky měli tady ten nový, z toho já jsem teda skoro všechno splnil, krom toho, že teda neudělal jsem si toho archera, kde potřebujeme jeden luk a stack šípů, to teda právě ten stack šípů třeba momentálně potřebujeme právě z těch skeletonů, což nám tam budou potom padat a bude to easy hrozně na splnění, jako fakt tady nebudu craftit stack šípů, fakt sorry, to po mně nechtějte, a zároveň se nám tady teda vytvořili, teda odemkli nový challenge, který tady můžete vidět, jakoby jich tady fakt docela dost. A jako čuštá to třeba prostě tady musíte s diamantem, na diamant musíte obětovat jeden diamant, takhle to řeknu. A dostanete se to lava bucket třeba například, nebo prostě tady máte třeba ten grinder, že musíte prostě opravdu mít tu mob trapku, abyste to prostě splnili. Takže asi tak, no, jako stejně to prostě musíme udělat, ale jinak vám chci ukázat, mám teda dva diamanty, konečně se mi tady teda, dostal jsem teď komentář před videjkem, jsem tady chvilku těžil právě ten kobl, který máme tady všude a v podstatě ten, v tom mezi tím koblem se mi tam zároveň ukázal i nějaký ten diamant, takže pecka, konečně tady mám diamant, zároveň tam jsem měl i gold orečko, i iron, koukejte kolik toho ironu, už mám 7 ironů, to za chviličku prostě pecka, takže hrozně se mi to líbí, ty krásno, začíná to být docela hodně dobrý tady. No, aby jsme to teda nějak tady jako nějak ukočírovali, dneska teda budeme dělat teda mob trapku a zároveň potom teda příště bychom si třeba udělali už konečně něco s nějakýma mobama, protože já jsem tady minule od jednoho cápka dostal tyhle ty věci, nebo takhle, tohle jsem dostal od dvou lidí, tohle jsem dostal od jednoho a tohle jsem dostal od druhýho, prostě ty kráso, nechápu, díky moc kámo, no, obou vám, díky moc. Prostě tady tyhle ty věci, to se třeba hodí, já jsem si měl v plánu, že jednou si uděláme díl o tom, že si udělám prostě jako menší diskotéku, že si uděláme prostě místnost, ve které prostě můžeme dělat nějaký pařby, že bychom třeba udělali i stream, ve kterém bychom prostě mohli udělat nějakou pařbu v té místnosti, mohlo by to být pecka. A zároveň jsem od něj dostal tyhle ty vajíčka, takže máme tady pig, sheep a chicken. Nejvíc na pohodu, můžeme si udělat už prostě nějakou farmičku na nějaký slepice. Ale to si uděláme asi někdy příště. Příště si myslím, že bychom to na ty slepice mohli udělat. Uděláme si nějakou takovou automatickou, ve který bychom prostě to zároveň, aby se to zároveň vychcel, víte co? Aby se to zároveň peklo a všechno, bude to prostě pecka. No, ale my se jdeme do toho rychle vrhnout. My se jdeme do toho vrhnout, protože čas utíká, už tady koukám, že skoro 5 minut povídám, je to na prd, tady zabijeme creeper na začátek. A jdeme se do toho lidi vrhnout, pokud se vám samozřejmě bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude prostě klasicky, řekněme 500 lajků, bude to vážně peckový, hoďte tam ten like, dejte tam těch 500 lajků a bude to pecka, věřím v to, že to dáte a jdem se do toho lidi vrhnout. OK, mám tady teda hodně koblu, takže vezmeme koblu, mám teda zároveň ironový pike, chce se dostat taky právě od toho cápka, pokud se nemýlím teďko, jednoho, ale tady s tímhletím já teda vyleze nahoru. Já tady zároveň bych si potom chtěl dát hopry, abych si do toho, aby se mi potom jakoby do toho má jakoby ty věci dávaly. Jenom teda ty hopry musíme potom nějak jakoby udělat, no to jako ještě bude zajímavý, ten iron, prostě já toho iron moc jako nemám, takže no.
Doufám, že to pak nějak vymyslíme. A dobrý. Já přemýšlím, jak my to tady teďko doděláme. Já, jakož aby se mi tady právě aby se mi tady ty mobové nespavnovaly, tak počkej, já to tady možná vymyslím takhle, to tady dáme pryč. Tady to takhle doděláme, tady na tohle to budou padat, tady na tom budou teda hopry, ještě přímo na tom, pod tím by možná mohla být nějaká teda tato česka, takže jo, tady na tohle to tak se momentálně necháme, takže to bude základní vejška, což je momentálně, když dáme F3, 118, dobře, takže my to chceme momentálně dát tak minimálně 23 bloků, aby když spadly, tak prostě hned automaticky umřeli a vypadly z nich ty věci, takže to myslím 23 nebo 24, 22 bloků jsem se koukal, že by měly být, nebo mělo být jakoby taková ta vejška, ve který by jim mělo zůstat minimálně půl hápka, což já momentálně nechci, já chci, aby spadly a zároveň prostě jsme je mohli zabít, aby prostě se zabili. Takže raz, počkej, my to vlastně musíme brát až od tohle, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, raz, dva, tři, čtyři, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, ok, to je 10, 20 a raz, 2, 3, 4. Dám to ještě takhle, dáme to takhle, to je trošičku větší vejška a mi to opravdu ani nevadí. Tak, je to nám odsuď. A tady si to teda objedeme kolem dokola, aby jsme tam potom mohli dát tu vodu, že jo? Šup a šup. A teďko abych se přiznal, já osobně teda nevím, jak to má být daleko jakoby odsuď, aby tam ta voda dotekla. Počkejte, já dám jednu věc, dáme lomeno is. Zkusíme jednu věcičku, jo lidi. Já tady mám teda, koukám, že ještě lava bucket, trochu momentálně nechápu, proč jsem to z toho teďko momentálně vyndaval. Takže já, počkejte, já ten lava bucket teda rovnou hodím sem do té vody. Šup. Nice, konečně se aspoň tam potom mít zase kobl generátor platnej. Já si si kouknout, kam až ta voda může dotéct, takže když to tady má, takhle hodíme. Kolik bloků ona dokáže téct, já sám osobně právě vůbec nevím, což jako je pěkně na prd, jsem si to možná měl zjistit asi před videjkem, ale nevadí. Hele, jeden, dva, počkat, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Osm bloků dokáže téct, dobře. Tak aspoň vím, 8 bloků, dobře, hned to tady momentálně takhle dáme, takže my to začneme dávat tady, bum, šup, vyjdu asi aspoň takhle zase znova nahoru. Já jenom doufám, že mi dneska nebude scházet žádný kobl, protože přece jenom bylo by to jako velký problém, jako, no ne, že jako velký problém, to by to asi jako nebyl, ale nechce se mít momentálně třeba teďko tady jakože těšit další kobl, to bych ho asi momentálně šel asi koupit. Protože by to byla fakt jako zdržovačka do videjka. Takže raz, dva, tři, čtyři, ok, už mi došel kobl tady, mám ho tady asi dost. Pět, šest, sedm, osm, dobrý, to by mělo podle mě stačit, takže tady točko doděláme. Tady to ještě udělám, raz, dva, tři, čtyři, počkej, čtyři, pět, šest, sedm, osm, pecka. Musím si udělat takovýhle, že jo, tyhle ty čáry v uvozovkách na rohách a podobně, protože po těch čárách právě oni ty mobové budou jakoby téct do té vody, téct prostě po té vodě, potečou, poplavou boha, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, ještě dva bloky, raz, dva, ok, taky doděláme. A ještě jenom jedna strana a pak už to zase budeme zvětšovat zase nějak, takže to bude nice. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, šup. Vždycky nejvíc depta, když tam nemůžete prostě kliknout tím pravým tlačítkem, nejde to. No, nevadí. OK, tady to zase zvedneme o dva bloky. A tady si udělám třičku takový schody, zvedneme to o dva bloky a potom a ty mobové tam potom budou do toho skákat. Počkat, tak šup, šup, šup. Takhle to obestavíme. Tak, tady to obestavím. Pak to obestavím dole, nebojte se, jo? Nejsem dement, že bych to tam nedával potom. Je možný, že byste si to náhodou mysleli, tak to radši jako zdůraznuju, jo? Nebojte se, i když jako, no. Já musím, hraci. Tak, tady. Tak, jo, tady mi komentárně teda to schází, takže trošku ryb, ale nevadí. Takhle a takhle. Dobrý, toto dáme pryč.
A tohoto bych, no, ani v podstatě nemusím to dávat pryč, stačí, když mám takhle vlezu se nahoru, nevíš, no. Já to udělám asi takhle, lidi, já to vůbec tam asi kolem dokola. A vozvu se, až to dodělám, protože já nechci, aby se tady na mě koukali, jak to prostě tady dodělávám. Až to budu mít takhle obestavený, tak se hned vozvu, jo? Lidi, a přesně takhle to dopadá, když potom nemáte třeba fly token nebo nějaký věci. Ježišmarja, o cože, já jsem přišel o nějaký věci na 100%, no možná ne, uvidíme. No prostě takhle to dopadá, lidi, pak prostě normálně spadnete a jste v řiti. Já mám taky fakt dojem, že jsem přišel o nějaký kobl, protože, no, i když možná asi ne, ale, to hajzlu. Prostě jsem tam normálně les. Takže jsem přeskakoval a bum, spadnul jsem. Úžasné, že jo? Já vím, já jsem šikula. Ale jakož mám tu možnost, tak já se kouknu, já bych měl tady někde mít fly token. Ano, na 1 hodinu, lidi. Takže já si myslím, že tohle ten fly token bychom si možná momentálně mohli použít. Co vy si myslíte o tom? Jdeme se na to vrhnout a ještě bychom možná si mohli vzít nějaký torčky mezi tím, protože už se mi tam koukám, že spavnujou nějaký mobové, což mi se teda jako vůbec jako nelíbí. Jenom když koukám, že já vůbec žádný torčky nemám, to je pěkně v řiti ty krásu, takže vezmeme kovu, sticky a jdeme si udělat torčky rychle. No má je tam naházím a uděláme si třeba, no, 24 torček, pecka. Tak jo, jdeme na to, zase teď se vypukla vajíčko? Vážně? Slípko? Ty seš nějaká dneska produktivní, ty krásou, už těch vajíček mám teda habaděj, jo. Dobrý, jdeme na to, fly token a máme fly, pecka. Takže to se mi fakt jako líbí, že můžete takhle flyovat, že mám v podstatě na hoďku fly, ty krásou, fakt pecka. Tak jo, teď teda hodíme teda. No, když se v podstatě jedno, jestli bouchne nebo nebouchne, chtěl jsem říct, že nebouchej, hej, nebouchej. Koukám, že teda už momentálně ten creeper, co momentálně spadnul, no to byl zombík, tak co spadnul dolů, tak z něho spadnul Rotten Flesh, což je pecka. Dobrý, tebe já tady teda snad zabiju, nespadne z tebe, škoda, já jsem se doufal, jestli s tou nádou nespadne. Ježiš, víte, co myslím. Ender Eye, nebo Ender Eye, víte co, prostě tu perlu. Ender Perl boha, ne Eye. A by bylo lepší, kdybyste to přímo jako ten Eye spadnul, ale to si myslím, že by se stejně ani nestalo. Ale dobrý, a já musím říct, že s tím Flyem je to daleko jednodušší, ty kráso. Fakt vám řeknu, že teda oplatí se si no, dostávat ty klíče právě do těch čestek, abyste prostě mohli dostat právě ten Fly token. Protože to se fakt vyplatí, když potom chcete stavit takovouhle věcičku. To je fakt pecka, vám řeknu, hej. To je prostě jako kdybyste měli creative mode a vy v podstatě si tady prostě stavíte úplně co chcete, jak chcete, na pohodu je to ty kráso. To vám fakt řeknu. Dobrý, a tohle teda máme postavený, tohle bychom teda jako měli. Vypadá to, že to je stejně dlouhý, i když možná to stejně dlouhé není. Počkat, to si musím teda kouknout. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Aha, tady máme teda o jeden blok navíc, co jsem si teda třeba vůbec jakože nevšim. A typu, že tady ještě někde, tady to mám taky o jeden blok navíc, si myslím. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, no devět, zase o jeden blok navíc. Můžete mi to vysvětlit, proč to mám sakra o jeden blok navíc? Jsem jako tady něco chlastal, nebo co to sakra jako je? Já vůbec jako nevím. Ale dobrý, aspoň to teda tady zničíme. A sice jako teda jo, přijdu asi o ten kobl, který teda momentálně mi tady spadnul dolů. Ale ho, co se dá dělat, jako pěkně na prd, teda jako nechápu, co jsem tady teda jako dělal, že jsem tam dával teda o blok navíc. No, takže to bychom teda měli, máme to teda konečně souměrné, což je pecka. Dáme si sem teda nějakou torčku, aby to náhodou takhle bylo. Tak, teďko ale dáme teda bloky momentálně na tyhle ty strany, tady tohoto musíme celý zastavit, co jsem se tak koukal na nějaký tutoriály. Takže tady tohleto celý zastavím, protože právě z tohohle jakoby oni tam potom budou do toho chodit, což bude pecka. A čekejte, takhle to takhle necháme, počkat, šup. Dobrý, ne, to jsem nechtěl, teď to nechci dávat, boha. Teď to dávat nebudem. Vezmu další kobl, tady to taky celý zastavíme. Tohle to stejně tady budu dělat, takže to tady můžu zastavit. Šup, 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 to máme. Tyhle ty celý plochy prostě musím zastavit, že jo, prostě oni tam se ty mobové budou hlavně teda spavnovat a potom budou když tak jakoby padat když tak dolů, no, takže
To musíme nějak jako tady zařídit. OK lidi, no tak momentálně jsem si teda musel už jít dokoupit dokonce i ten kobl, protože momentálně jako sorry, ale toho koblu fakt na to potřebujeme hodně, takže jo, já to tady dojdu momentálně jako zastavět. A jo, máme to hotový, díky bohu za to. Tak, pecka, teďko já tady teda nechám asi jinou, dám tam tu vodu, kterou teda tam musíme teda nějak naspavnovat. Možná si tady asi uděláme máme vodu, neomezený zdroj, protože abychom nemuseli furt chodit dolů. Potřebujeme, počkat, hodíme sem teda tu vodu, ne, hodíme ji sem, dojdeme si pro tu druhou a jdeme rovnou zase nahoru. Koukám, že už mi tady teče ta voda, která mi omylem vytryskla. Na prd totálně. Tak, dobrý, voda tady je. Torčku si hezky vezmem. Vodu dáme sem a sem. Kouknu se. Jo, je to tak přesně, jak jsem chtěl. Je to momentálně takhle, což je pecka. Tady ten kobl já dám dopryč. Pecka, protože teď už momentálně nepotřebujeme, když máme ten fly token, což je pecka. Šup, takhle. Teďko půjdeme sem, dáme to sem. Torčku, torčku, díky. A ne, bože, to jsem nechtěl. Hned to dáme sem takhle. A už to jenom doděláme tady. A ještě poslední a máme to. Ještě tím pádem to akát musíme uzavřít, jo? Takže takhle to máme, což je pecka. To jsem spokojený. No a teďko to musíme teda obestavět, aby se tam teda spavnovaly teda nějaký ty mobové. A ještě, co bych teda jako nějak tak plus-minusku dělal, že bychom dali ty takový ty tabulky, nebo tabulky, dáme prostě normální, no prostě tabulky s nápisama, co chcete někam mít, tak jim budeme dávat sem momentálně na tyhle ty místa, protože 1.12.2 ještě momentálně taková ta verze, která funguje na ten způsob, že v podstatě mobové přesto přechází a ono má to padat, že prostě to budou brát jako další blok a jakoby nezastavějí se o to, což je pecka. Takže na to tam, to tam určitě potom dodělám, ale nejdřív to obestavíme. Tak a já už to mám teda obestavený a teď už to jenom prostě jenom přikrém a máme to v podstatě hotový, už jsem tam budu spawnovat normálně mobové. Jenom s tím rozdílem, že já to teda budu muset ještě zavřít momentálně tady, aby mi tam samozřejmě nešel ze spoda žádné světlo. Takže to ještě nějak budeme muset jako vytvořit, nebo zadělat. A jakož mám ten fly token, takže to půjde v pohodě, jo, takže žádný problém s tím, ty kráso, což jsem jako dost rád. Jenom doufám, že se mi tam nezačnou teda spamnovat mobové hned, co to takhle zavřu, že jako víte co, prostě hned ještě to nemám dodělaný, už se mi tam budou spamnovat, bude to v řiti, jo, takže doufám, že to ještě bude v pohodě, nebo nějak jako v pohodě, že to nebude nějaký hrozný. Šup, teď to začneme tady ještě z té strany. Já toho koblu budu možná potřebovat ještě víc, ty kráso. Uvidíme ještě, jak to dopadne, no, ty kráso, jako musím říct, že toho koblu se na tom zpracoval, nebo nechal jsem ho tady fakt strašně moc. Což teda se ti vám přiznám, že to je hrůza a děs, boha. A tak, uvidíme ještě, jak to dopadne, hej dál. Se třeba si potom nějak udělám automatický kobl generátor, nebo nevím co, jaký. Já nevím lidi, ani napište mi do komentářů, jestli existuje nějaká varianta kobl generátoru, který by vám se sám zpracovával. Myslím si, že asi ne, co? To bych chtěl asi moc. A nevím, třeba asi něco takového existuje, já nevím. Vůbec vám nedokážu říct, jestli to něco takového existuje nebo ne. A tak nevadí. Tak, hele, už mám teda poslední stack koblu, takže asi ten další stack, tyjo, nebo něco takového, já ho budu muset asi koupit, ty kráso, protože mi to normálně nevíde. Mně to normálně nevíde, je to úplně v řiti, ale jen tak tak, no ale nevíde to, ještě mám 20 koblů a potřebuji ještě mu dát jenom 3 řady tady, tyjo. No, vlastně 4, když budu počítat ještě tu za mnou, takže no, ale čuš na to. To je hrozný lidi, já normálně nemám kobl na to, to je hrůza, takže dáme si normálně spawn, půjdeme si. Jo, sorry, já jsem se hejbnul. Dáme si spawn, půjdeme si koupit ještě teda nějaký kobl, protože já ho teďko tady fakt jako těžit nechci. Jakož peněz mám teďko jako docela dost, tak je to v pohodě. Půjdeme normálně is a doděláme to. Já budu rád, že to bude hotový. A doufám, že se mi tam už dneska budou spawnovat nějaký mobové a že mi to bude má padat dolů. Už tam je pěkná tma, vidíte to sami. Vidíte to sami, ale jenom mám dá kvůli tomu, že to není zavřený, tak se tam jakoby ještě nějaký to světlo je, no. Ale že už to zasíná, ne? Nice.
To je pecka, to je velká pecka. Už tam pěkná to má. Dobrý, nechám si tady jeden otvor. Teďko, já to tady teda udělám v tom stylu, abych tady teda měl takhle ten blok. Obestavíme to. A v podstatě já to mohu udělat jen takhle jednoduše. Ježišmá, nepadej. Nepadej nic takovýho. Tak, tady si to dáme, tak. Rovno to dáme jako ty bloky. Musíme to teda nějak rychle uzavřít prostě, aby se mi tam rychle začaly spamovat ty mobové, že jo? A rovnou když tak by padaly dolů. Protože to fakt jako nechci, kdyby mi náhodou začaly padat prostě dolů a teď by mi tam se procházeli na ostrově, to bych fakt jako nechtěl. Tak. Jdeme to, ježišmarja, nesnáším to na tom létání, když omylem dvakrát stisknete. Ha, já už to tam slyším, jak to tam jede. No je. Už tady začíná ty kráso, ten mob hunt, ty kráso. Už to začíná být zajímavé. Takže rychle to musíme zadělat. Rychle. Ty tam spadni. A chceš tam, kde máš bejt. Tak, šup, tady, nice. Tohoto ještě taky zničíme, nepotřebuju, chci to mít krásně úhledné. Krásně udělané, tak. Počkej, já ho možná, wow! Dobrý, už padaj a máně umírej z toho, nice. Takže je to přesně tak, jak jsem chtěl. To se mi začíná líbit, ty krásy, to jsem hodně rád. Už tam mám dokonce i gunpowder, haha. To je hodně nice. Tak dobrý, to mám zavřený, pecka, akády, jejda, já to ještě mám zavřený, tady, do háje. Šup, máme to takhle zavřený, pecka. Tím pádem to tady můžu takhle krásně otevřít. Oh, už tam máme dokonce i nějaký rotten flash, pecka. Tak, jestli se tady trošičku zvětším, abych to mohl obcházet. Tak je super, takže můžeme sebrat ty základní věci, co tam teďko mi momentálně spadly. Ale ještě teda uděláme jednu tu věc, a to konkrétně to, že momentálně vezmu to dřevo, který mám tady. A uděláme si, no třeba tohle to jsem stak celý, podle mě na 100% bude stačit. Uděláme si ty cedulky, protože jak jsem říkal, ty cedulky jsou docela důležitý. Uděláme si celý z tohohle, nice, tak. Necháme takhle tohleto, uděláme si cedulky. Nevím, kolik jich budu potřebovat, podle mě jich budu potřebovat hodně. Ale jakože vážně hodně. Protože a jelikož, mě už se to nevyjde do inventáře, což je jaký pecka. Okej. Protože a jelikož právě ty cedulky teda evidentně z toho dělají, jak to říct, prostě že oni ty mobové přesto můžou prostě přecházet, což je prostě pecka. Takže takhle, místo toho si vezmeme sticky, který dáme sem, tohleto naházíme tady. Cedulky si uděláme, ty já nevím, kolik jich fakt potřebuju, hele, já se vám přiznám, že fakt no má seriózně nevím, kolik bysme jich měli potřebovat, to taky můžu vyhodit. Nějaký věci můžu možná hodit sem, aby se neřeklo. Tak, ty cedulky tam teda jdu teďko momentálně dát, i když teda teďko uvidíme, kolik těch mobů tam teda je, jo, schválně. Vezmeme si signy a sem si dám signy a ještě sem, možná si dám do ruky meč, aby se neřeklo. A jo, ty krásu těch mobů. Aha, tak to jsem třeba jakože nečekal, že tam bude tolik mobů. No do hajzlu, tak to počkat, uděláme to jednoduše, já tam udělám džoury, aby jich tam bylo míň. Když tím pádem to se nekomentálně nic nestane, co? To je v hajzlu do háje. To jsem měl dělat předtím, jde v řiti. Oh, cože, jak tam všichni padají teďko, ne? Jak tam teď padají? Nice. Takhle ty pavouci teda mě štvou, že lezou nahoru, jo? To mi teda štve, abych se přiznal. Oni lezou za mnou, že jo? Doháje. To se mi nelíbí, boha! Ok lidi, už jsem to tady nějak trošičku jaksi dostavil, jsem hrozně rád, že jsem to tady konečně jakože udělal. Takhle jsem to v podstatě chtěl mít i předtím, ale no, prostě jsem to nějak podělal. Ale dobrý, mám to teda hotový, teďko jenom zadělám ty džoury, který jsem tady teda ještě nechal. A už teda to asi momentálně teďko necháme, budeme mít hotovou teda mob trapku, takže já budu spokojený, budu rád a jo, to se mi tady, no, mi to tady jako někdo poradil, že si mám dávat věci tady do toho, takže radši se tam budu dávat, ještě mi to, bych o ty věci třeba ztratil, nebo až takhle, bych o ně přišel. Ale dobrý, tohle teda máme dodělaný, takže pecka, tohle se mi teda líbí a
V podstatě teďko už mi jenom schází dát pod to ty hopery a ještě dát pod to nějakou česku a v podstatě máme hotovo. Máme potom vyřešenou všechnu tuhletu věc, takže jo, tohoto já asi momentálně dodělám jakoby někdy příště, jakoby já si to dodělám asi v pozadí videjka, jenom že bych si tady teda hodil možná torčky já myslím, že tady, jo, mám tady torčky, takže pecka. A dal bych se třeba tady na to nějak, nebo no, možná spíš na to asi dávat nebudu, ale nechám si je třeba tady takhle na tom, pecka, abych jako by věděl prostě kam mám asi momentálně jít, ale dobrý, takže uvidíme, jestli mi tam teda budou padat potom teda mobové nebo ne, a jo, já myslím, že asi dneska bychom tím mohli skončit. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like a my se uvidíme když tak někdy příště u dalšího Skylandu, kde teda budeme konečně dělat nějakou tu farmu s těma slepicama, to se těším. Tak jo, mějte se. Čus!